Teším sa veľmi, bude to náročný zápas, čaká na Sparta, je to obrovský klub s veľkým renomé v Čechách aj v Európe, čiže veľmi sa tešíme a nielen ja, ale myslím si, že môžem povedať za všetkých chalanov, že všetci sa tešíme na ten zápas. Tak ciele máme každý zápas rovnaké a to je vyhrať a aby 3 body zostali doma na našom štadióne a spravíme preto maximum. Tak áno, je tam tá dohoda medzi vlastne Spartou a Budejovicami tým, že Borlis je od nich u nás na hosťovaní a vedelo sa, že tento zápas by som mal chytať asi ja. My to takhle nebereme, my to bereme to, že prostě ten los prostě je takovej, nechceme si vybírat, my se prostě připravujeme na to, že nás čeká určitě soupeř, který patří k těm největším favoritům celé té ligy. Celou tu dobu se na to i připravujeme, věřím tomu, že prostě v tom zápase to dokážeme předvést, když víme, že Sparta má ohromnou kvalitu, my jsme mohli vidět některé jejich zápasy, víme, co od toho očekávat, víme, jakým způsobem pod trenérem Vrbou hrajou a říkám, určitě velká kvalita, co se týče směrem hry dopředu, takže čeká nás těžký soupeř, ale chceme být připravení tak, aby jsme v tom zápase mohli uspět. No, tak já tyhle ty věci moc neberu, každý ten zápas je prostě jiný. Tam spousta hráčů už třeba tady není, jsou tady noví hráči, teď nám zase dva hráči odešli, budou tu zase noví hráči, takže v tomhle tom to bude jiný. My se musíme co nejlíp připravit jako i v těch předchozích zápasech a pak se ukáže až v tom samotném zápase, jestli máme šanci uspět. Tak cílem je vždycky a to je, že prostě chceme vyhrát. I když je to Sparta, tak ty cíle by takový měly být. Neměli bychom mít jiný cíle. Samozřejmě víme, že budeme muset zahrát na hranici svých možností, budeme muset pro sebe kompaktní, mít prostě kvalitu na míči a to bude důležitý. Samozřejmě víme, jaký soupeř nás čeká, ale já věřím tomu, že jsme připraveni natolik, aby jsme mohli v tom zápase uspět.